Šel jsem na trh na ptáky a koupil ptáky pro tebe, má lásko. Šel jsem na trh na květiny a koupil květiny pro tebe, má lásko. Šel jsem na trh na železo a koupil řetězy, těžké řetězy pro tebe, má lásko. A pak jsem šel na trh na otroky a hledal jsem tě, ale nenašel, má lásko. Rudolf Hrušínský, 100 rozmarných let. K dostání v knihkupectví a na webu Divadla na Jezerce.